máte slovo. Já si myslím, že doktoři jen tak vyhrožují. A jestliže budou chtít odejít, měli by vrátit školné. Bylo jim umožněno vystudovat. V Česku mají zázemí a rodiny. A že by to chtěli všechno opustit, to tedy se mi nezdá. A vy byste se nechala operovat od chirurga, který to neumí? Jedině chirurg, který je přepracovaný, se to naučí. 416 hodin, pane doktore. Zákoník práce říká 416 hodin. Já nepochybuji vůbec o tom, že se dočkají, protože ty jejich požadavky jsou legitimní. Lékaři by měli být lépe zaplaceni, zejména ti nemocniční. Já si myslím, pane doktore, že už jste se dočkali. Průměrný plat lékařů v roce 2000 byl 25 000 korun. V letošním roce přesahuje 50 000 korun. Což je nárůst o 100%. Žádný primář nemá 36 000 nebo 30 000 čistého platu. Já jsem chtěl říct jenom, že se dočkají, ale rozhodně to nebude během 1 roku, ani ne během 2 let. Ve 40 letech ti doktoři ještě vůbec nic neuměli, protože měli pořád volno. No teďka bude poptávka po lékařích třeba, tak já se zase vrátím k svému řemeslu, abych ho posílil, bude-li nejhůř. Tady se mluví o 4 000 lidech, kteří odejdou, ale já skutečně netuším, kam by odešli, protože jazyková výbava lékařů při vší úctě, pane doktore, je čím dál tím horší. Kdybych byl ministrem zdravotnictví, já budu v absolutní pohodě, protože vy nemáte kam odejít. Jo. Řediteli z západní Evropy, tak oni mají zájem o lékaře, ale o kvalifikované. V žádném případě o mladé, nekvalifikované, neatestované lékaře. Jestli odejde 1/4 nemocničních lékařů, tak to bude velmi nepříjemné, ale nebude to tragédie. To, jak to dělá vláda, svědčíte, že máte za 10 let násobné platy. Já s tím samozřejmě souhlasím. 3 miliardy v našem rozpočtu, který dosahuje bilionu korun, jako by nic nebyly. Ale já bych ty doktory klidně nechal jít, ale museli by vrátit všechno, za co tady vystudovali, všechny peníze, které stát do nich za ty roky nacpal. To je prostě přesně ukázka toho, kam dospěly snahy extrémistů. Jedna polovina diskutujících se snaží dokázat, jak jsou na tom lékaři strašně desperátně a jaký jsou ředitelové a ostatní manažeři a všichni politici, darebáci, a druhá strana se snaží prokázat, že nemá pravdu. Já opravdu mám úctu k lékařskému stavu, já si hluboce vážím těch 75% podle vašich údajů, kteří tu výzvu nepodepsali a kteří poctivě pracují, a bohužel já bych strašně rád napravil to, aby ti lidé v této zemi, kteří poctivě pracují, nebyli za hloupé.